Tato audiopovídka je inspirována skutečnými událostmi. Kapitola 1. Léto v Měchenicích. Na začátku července celá rodina, otec Jaroslav, maminka Jana, Martin i mladší bratr Petr, nasedli do auta a vydali se směrem na jih. Každý rok takhle jezdili za tetou do Měchenic. Malá vesnice u Prahy, kde se čas dál pomalejší a ticho mělo jiný zvuk než doma. Teta bydlela v podnájmu v přízemním domku se šedou omítkou. Nebyl to žádný ráj, ale bylo tam čisto a útulno. Malá kuchyň, jeden pokoj s úzkou postelí, proutěná křesla a okno s květinami. Byla to tichá oáza, i když teta měla málo peněz a nikdy si nestěžovala. Jedno odpoledne, když se slunce převalovalo přes střechy domků a Petr spal na rozkládacím gauči, seděl Martin s maminkou na lavičce před tetiným domkem. Držel v ruce spadlý javorový list a přemýšlel. Mami? Oslovil ji opatrně. Proč jí vlastně říkáme teta, když je jako babička? Maminka na okamžik stichla a pak se posadila vedle něj. Víš, Martine, když jsem byla malá holčička, moje pravá maminka už nemohla být se mnou. A tahle teta, se k nám přistěhovala. Tvůj dědeček, můj tatínek, měl málo času, tak ji přijal do našeho domu, aby mi pomáhala. A ona se o mě starala každý den, až dokud jsem nevyrostla. Martin nakrčil čelo. Jako chůva? Jana se zasmála. Možná na začátku, ale pak se stala víc než chůvou, byla jako moje maminka. Naučila mě spoustu věcí, učila mě vařit, psát, utěšovala mě, když mi bylo smutno. Chvíli bylo ticho. Martin pohladil prstem suchou žilku na listu. Takže jsi měla 2 maminky? Možná tak trochu ano, řekla Jana tiše. Jedna mě porodila a druhá teta mě naučila žít. Martin přikývl. V jeho srdci se něco usadilo. Teta už nebyla jen stará paní s koláči a bylinkovým čajem. Byla něčím víc, byla základem něčeho, co v jeho světě chybělo. V Měchenicích bylo ticho, které neukřičelo žádné bolesti, ale zároveň nebylo úplně klidné. Čas tam plynul jinak, ale teta byla tím, co dělalo ten čas snesitelnější. Když tam byli, všechno, co jinak bolelo, se zdálo alespoň na chvíli vzdálené. Kapitola 2. Dopis s černým okrajem. Prázdniny plynuly pomaleji než běžné dny, jako by Měchenice zadržovaly čas. Martin tam poprvé cítil, že svět může být i jiný. Klidnější. Bezpečnější. Když se ale vrátili domů, ten pocit se rychle rozplynul. Znovu začala škola. Každý den se Martin snažil být takovým klukem, který se bude učit co nejlépe. Ne proto, že by chtěl, ale protože to od něj otec vyžadoval. Být poslušný, spořádaný, bezchybný a nikdy nesklamat. Otec neodpouštěl slabost. Každá známka byla jako test loajality. Každá chyba mohla znamenat hněv. Dny plynuly, jeden jako druhý, až do chvíle, kdy přišel dopis, jiný než obvyklé obálky se složenkami a úředními razítky. Byl psán roztřeseným písmem, jako by se každé slovo bálo být vyřčeno. Drahá Jano, prosím, přijďte co nejdříve. Potřebuji s vámi mluvit. Něco se děje. Vaše teta z Měchenic. Maminka ho četla 2krát. Pak beze slova vstala, složila papír a dlouho se dívala z okna. Tvář měla bledou a rty sevřené. Martin si všiml, jak si mnula ruce, znak, že je něco opravdu špatně. Bylo mu už 12 let. Slunce pálilo do oken jejich škodovky, když o pár dní později jeli s rodiči a s bratrem Petrem zpět do Měchenic. Maminka svírala dopis v ruce, jako by ho četla znovu a znovu v myšlenkách. Teta Marešová, která ji kdysi vychovala, psala, že potřebuje pomoc. Když dorazili, teta otevřela dveře a objala maminku tak něžně, až se Martinovi stáhlo hrdlo. V domku to vonělo po starých knihách, levanduly a smutku. Teta si sedla, nalila čaj a tiše, s třesoucím se hlasem řekla. Dali mi výpověď z podnájmu. Šikanují mě. Pane Jaroslave, mohl byste mi pomoct? Otec ani nedopil čaj. Promluvil klidně, stroze, bez emocí. Napíšu doporučení. Osobně se angažovat nemohu. Járo, vyhrkla maminka, oči už měla vlhké. Vždyť to je jen jedna návštěva na výboru. U nás si poslancem. Ty bys to dokázal. Prosím? Pomozte tě. Nepřipadá v úvahu. Nejsem tady od toho, abych zařizoval protekci. Odsekl. Sáhl po aktovce a vstal. Jeho hlas měl ten chladný tón, který Martinovi oznamoval, že dnes nebude čas na hry. Cestou zpět seděl Martin mlčky na zadním sedadle. Díval se na stromy za oknem a měl pocit, že v hrudi nosí něco těžkého, co nemá jméno. A pak to přišlo. O týden později dorazila poštou obálka. Otec ji otevřel a četl mlčky. Martin zahlédl jméno Marešová a černý tisk dopisu. Paní Marešová skočila z balkonu venkovského domku.
Bohužel nepřežila, stálo v dopise od pana Sedláka, tetiččina známého. Pod tím připsaný text pro otce. Vážený pane, co jste jí to provedl? Nechápu vaše jednání. Pohřeb byl včera. Nepozvali jsme vás. S pozdravem Sedlák. Maminka se sesula na židli. Z očí jí vytryskly slzy, které už nešlo zadržet. Plakala zlomeně, s hlavou opřenou o kuchyňskou skříň. Právě ztratila tetu, kterou měla tak ráda. Martin jen stál a díval se. Otec bez slova roztrhal dopis na 4 stejné části a vhodil je do kamen, jako by to byla stará účtenka. Byla to už jen stará žena, řekl chladně. A pak pohlédl na Martina. Pojď se mnou na pole, máme práci. Martin šel. Mlčky, s hlavou plnou otázek. Nechápal úplně, co se stalo. Jen cítil, že je něco špatně. Jako když se ztrácí barva z oblíbeného obrázku. Teta byla pryč. Maminka zlomená. A táta pořád stejný. Když přišel další školní den, Martin seděl ve třídě, ale jeho mysl byla jinde. Vzpomínky na tetu, která už nebyla mezi živými, se mísily stíhou každodenních bitev, které musel svádět ve škole. Ticho v jeho srdci se stalo hlasitějším než kdy jindy.